Dobrý den, já zdravím všechny kolegy autobusáky a taky kolegyně autobusačky dopravního podniku hlavního města Prahy. Žijeme v podivné době, kdy se pořád všem děkuje za to, že chodí do práce, že pro nás dělají to či ono. To je fajn, ale trošku se zapomíná na to, podle mého názoru, že do té práce musí někdo dovést. A to jste právě vy, řidiči a řidičky dopravního podniku hlavního města Prahy. Vám všem chci upřímně poděkovat nejen za ty, kteří na to zapomněli, ale hlavně za sebe, za člověka, který je celoživotním fandou a obdivovatelem profese, kterou tak zodpovědně a bezvadně vykonáváte i v těchto divných časech. Držte se, buďte zdraví, opatrujte se a moc vám přeju, abyste se zase brzo mohli vrátit do normálu. I když vzhledem k tomu, jak vypadá pražská doprava v normálních časech, si myslím, že je důvod k tomu, aby jsme si třeba jednou za čas na to vzpomněli, jak se pěkně jezdilo. Mějte se ještě jednou krásně a moc vám děkuju. Omlouvám se, ale jsem na lince, musím pokračovat.